Ano, sranda, prdel bez vady. Skoro, že nehráli jedničky spolu, no. Skoro, že nehráli jedničky spolu. Oni to losovali. Se losoval. Oni to tak dělali. Teď hrají dvojka z jedničky. A stejně dohrává, nebo nedohrává? Ne, už se nedohrává. Už by měli dohrávat, ne? Oni nedohrávajou? Nic, dívej. Tady je jedidla. A pak zase půjde ten a půjde Olejovi doma. Oni se ho přehazují okudu až horký bramborem. A ten živý. Nechce ti bance, ale ona je. Honza, jako ty tady nejsi kudu jako nejlepší hráč, píš se to skončí, vole, do píče. Všel si chtějí taky na chvíli, ale už jsem se nějak brouci. Ty vole. Kudu ma vždycky nápeš za volantem celé tedy, nevím, proč spíš o víkendu, vole. Paráda, říká. Šedový, cár, vole, šedový. Ty jsi fandíjová tady, ty jsi piča, ty jsi šulín, vole, to je jaký paráda, vole. Tak proměňala, vole, takový 20 do nás zpět, vole, 5 za hru a teď je nezahraje. Šulí normálně. Šulí. Ne, šulí. Kdo nás na zpět, vole, 6, 5, 6, 7, 20, tak vole, za hru. 20 kůl? No. Nejdej, machra. No. Kdo vede? Marca? Vypadá. To je fíci, vole, ale ho. On je na konci jedno. Já jsem
Kdyby jenom Facebook. Já nevidím, já to vidím na tým aspoň. Vypadalo? Větší cílu, vole. Teleskopický držák selfie, vole. Paráda. A rozmládí obrazy. Kolik
Kají. Vítěl. Kolik má to hrávat? Vím, že mám tři teďka. Vítku je to náročné. Parára! Pěkný! Pěkně! Díka! Tohle to asi nebylo 10. Už přemýšlím na to, že bych měl vycházky, když je rozhodně zpracovat. Ježiš, má dej, ty vole, taková postava. Si ty debilovi, vole. Ale tak, vole, Jaro, kdybych seděl tak, jak jsem seděl, tak jsem byl, vole, u toho. No ale teď piča, je tady pod, vole, vadínek, no, vole. Piča vás vyhážu, vole, všechny. Už to rozstřílel, jo? Tam hodí mordu, vole, nějakou. Co nahrát, co ty jste furt, jsem roznášel? Piča, co je to na vás asi, nebo 30 dokonce? Krásný, Peťa, ne, jo! Vyhráš, kurva! To máte za učit! Stavíte, ten, co sprti němu hraje takový. Co mám dělat? Láďa, dobře jsem to naučil, kurva, dobře! Ty jsi bůh! Taková kanonáda. Rány! Peťo, není čas, kurva, Franta chce jít zemět domů, ale pojďme. Už se jinak blbě, no. Já nevím, já se chci dívat, kurva, Peťa hraje, vole. Ticho. Točí mu životní záp... A. Krásný! Slabá rana. Proto mě mrzí, že nehraje Kalus, vole. Není čas na pičoviny. Není čas. Honzo! Proti němu jsi nehrát. Musím se ještě hodně učit. Už se na to podívej, kolega, vole. Tak se to hraje. Máte stejný styl. Vypadni, vole, to, že já nemám tolik filmů. Karo, hodni se, kurva. Na co, vole?
Česná Kořelka dělá divý, vole. A to je náhradník. Co to je? To se vymýká fyzice, vole. Není možný. Teď jsem ho poznal konečně. Mě nepoznal. Prý ten má, to fakt nemá. Mám to pomíjet nebo já? Já neotravuju. Že ty hrajíš tak s citem a myslíš si dobré a ty přijde tohle do bubu, ne, ty jsme... Ty vzal to tak, odšlal to z okna, zas vole, já se do prdele. No, ty jsi to šlal. Nevadí to dobrý. Ale si mě nepostaví. Říká se šuj, říká se to nedal. Kudy to je zjistit? Pavle, ty buď tak. Ne, nebudu, nebudu. Já jo. Jak si to staví? Máš. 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 No, vidíš. Krásný, Peťo! Viděl jsem ti dobré? Jo, dík. No, to jsem konečně nerozuměl něčemu. To je možná by ještě halus, nebo ne? Kolik ještě? 66. 50. Cože? Nevím. Jak to, Peťo, jak to zacinká, pojď vědět, že vyhrál. No, či ještě nezacinká, díky. 66. Hlavně neuspí na té stoce, vždycky si pár jak se sol. Na to si budím, vole, jo? Peťa, běž, dohraj to, prosím tě. To se na to má dívat, kurva, tak na to. To je zatím nejlepší hra. Je, a nejrychlej si hlavně, kurva. Vám si vezdo příklad z toho, nespíšte. Marcel, doufám, že budeš hrát taky nejrychlej. Ale do píče, nevadí. No, to ruší ten hra, no. Tak to je špatný. To je špatný. Ale čím se zlušit se? Tady jsou ty kule. Tady jsou kule. Tady jsou kule. To je popyl. To je dobré. Tak to nevyšlo. Ale tě rozhodili, vole. Kole, dohraj to, vole.
Počít, kdo dal 10, jo? No počkej, to nedal Kalus, vole, ale. To bych za to životě neřekl. Ale Kalus byl to samý. Tady se na to sedí, Peťo, s tebe úplně jako, vole, krásný. Stop tím. Mám si taky podstoupil, že by si zemřel, vole. Pardon, pro tebe to dohle. Ježíš Petře! Není konec, kurva? Jsi? No? Jo! Tak.
necepal. Já tu funkci, aby se necepal, mám zabral. Jo, ani vej. Tady se to klepe. No, tady se to klepe. A vidíš, než šum, už tady má vidíš, než jo, a tady je to, jo, jako víš to? Jo, to žádný není. Tady vidíme jen kout. On to prostě zasvětluje. Ten to upraví, ale já bych musel hledat. Pojď se, ale nepohru rukama, vole. Čím je to třeba to těma zářivkama, piče? Jsi divák na video, ty magore. No tak sorry, vole. Já tam pořád budu... Marcel, já jsem mu poslal Marcel, on si myslel, že to je nějaký opožděný. Říkám, si já to mám video, podpíču, vole, tam ta šedý, vole, že ho nahrává. Ty si myslel, že nahrává. No, tak sorry, vole, že to bude něco pič odborník, vole, tak je, vole. Ty to prdělé, vole. Natáček. Jaro, nasral jsem Haňu, protože jsem zazval, rychle mu vyhol pero, ať hajda. To překavátí, vole. Haňulinka. Je 20 jak prasy, bičo. Fandi, teď hraje Marcel. Haničko. Fandi. Haničko, počkej, až dohraje, já ti něco poprosím. To nedá, vole, on hraje. Trvo nic? Nic. Zasti hrabe, vole. Vykrabej na druhou ruku, piču. Výborně! Je, vole, Marta, to je odezva, ne? Piču, za ní se, vole. No, to jo, vole. No, hraje v pohodě a na jistotu, vole, Marce. Co? Hraje v pohodě a na jistotu. Můžu bán kolegovat tím, já. Ale si zítra zahraje 3-20, tak si nám rozumítá kolegovat. Řekni rododendron. Ty vole. Já jsem normální. Asi na zimuju. Peťo, ale si to nezahraje, zavolej mu to. Ne, jestli prohraje, tak bude těžký rok. Ne, a to musíme zavést, vole, za bagrák, aspoň do Travinsky zahrát, piče. No, to ještě hávce zaplatí, kurám, platí si se za dnešní zpědu. Já si musím připravovat bagrák, vole. Po ledu. Pěkně! Krásný! Pojď! Nemá chroja, pojď hrát! Vyhůl! Víčo, pojď si se, vole, ruku na vrch, vole, to tady má chroj. Musím mu říct, hanga tě pustí rovně fuku, ne? Třeba drží to neskutečně stavit. Pošli mě jedno video, posloucháš mě. Ty mě, co si poslal na mail, ty máš jakýsi uložiště, pičo. Neutekla, je tam. Neutekla, uložiště, jakýsi, já nevím, jakýsi, vole, co si to, tak mi tam pošli, vole, jedno video. Slyšíš mě? Já tady, vole. Jedno. Za to zeptří, ale to pošlo. No to chci vidět. A co tady ten mobil vyzkoušet? Ten tady leží jak píča, co? To nefunguje. Samozřejmě se pohodně. No, je, promiň, já jsem nevěděl. A je, vypěte. Samozřejmě se pohodně, jako tady prostě. Samozřejmě s tím nestere, no. Samozřejmě prostě tým modelům nechává prostě fakt kvalitu. Ty máš Sony nebo co? Jo. Ale Sony je tak kretenský, že prostě oni podle peněz softwarově upravují foťák a kameru. Já jsi mi zeptal, 20 x 2x20. A to ještě nevíš, jak to vypadalo předtím. Můj foťák z roku 2008 fotil úplně stejně, jak tato ta kunda, vole, z roku 2014. Úplně stejný fotky, stejná kvalita.
A když to firmy to popravili, tak měl aspoň jakýsi šumak černé tečky. Oni prostě ty kurvy to schválně, aby tě by donutili připlatit si, aby si skupil plnější model. Ten Samsung na svou tímhle tým vypadá je odporný telefon, ale jsou hlavně všechny stejný. Ale ty nevíš, že se přihrává ale chodí nádherně. Ale chodí nádherně, to čeká. Oni udělali modely, sice nebudou dělat na každé modely, ale oni udělali modely a nabušují o to. Firmware tam dal levně. Nabušíš tam firmware. A občas si dohodí o nějakou aktualizaci. Ale prostě ten Samsung prostě má fakt krásný video, krásný fotky, který si rovnajou. Mašina to zná, že je špatný. A máš Samsung, který stojí 6, vole. To je to špatný, víš? Ale jelikož špatně, to má víc funkce tady ten mobil. Ne, to není funkce. Kdyby tady přišel někdo s kamerou. S kamerou, ale za 5 litr, tak ti to udělá. Podívej, ho hraje rychle. Píče, tady mohl hrát Machálek vás mohl, píče, to dělá hrát pěkně, vole. Čo nehrát. Myslím, že jsou fajn, že to dělá jo? Jasně, normálně, a co, vole? Proč? Co? Hanko, Hani, chci židlu? Já tady mám 4 židle. Nechci židlu? Večka rozhlá. To už si mám platit, jak peníze. Já jdu v Prahu. Já platím až do půl třetí, protože ten dřív hotový nebude. To by mě teda zajímalo včera, že já už jsem 10 měsíc pičo nepotkal. V Prahu. 10, pojď! To bys mě zajímalo, která firma. Tohle pustit jde nebo. Proto nemáte matku. Zase kurva, dostane má desítka. Ani hodit mě. Je to provodilo na fajn. Ani za 25, jináž nejedeš. Jseš moc vysoký. Já jsem řekl. Vole, ty abys pičo hrál, tak pičo tady pičo půjčil. Ty čuli nebo. Ne? Nebo že jde. No ani nebudu vidět, vole, co ty telefonu všechno mám, vole. Víte, ne, zase bys ty se přesto zase. Skočím hru, vole. Nebo se barat. Moja řeč. Buď to půjde, nebo to nebude. A když to nepůjde, tak to nebude. To je nejší výbova dopadná. Aje. To je bych stále do konce. Aje. Ale jsi to neviděl. Co bylo? Aje. Víš, že tady je židel, potom se nedím, že se ti to nenazví, vole. Co jste tu mám dělat, vole, piča? Co dáš? Jegra. Ty jsi Jegra? Luxus! Dík. Jo. Jeden bič. Ty vole. Ne? Ne. Asi ne. Asi ne. Hovno, ty vole, teď jdu dovede, vole. Petro, Petro, Hitler!
Kdo vede? Náš nebo? Ne, 10, ten skvěl je spodnou. No, jo, takže my stahujeme. Toto, vždyť zase vím, kde jsou. A piču vím, kde. Výborně. To je jediný věc, ta jediná věc se na nás nevysere, vole, že to je slunkový. No! Pojď. Krásný. Ne, stavě na akcii, jo, stavě na věc. Kapiče, ty máš důvod, když do pičenky. Jarinku, hlavičku použiju, jo? Na pičešku se podívám, ještě nám je kolo, kde na za ně? Ty vole. Jo, pojď! Kolik mu chybí? Ano! Super, úplně perfektně! Neříkejte po Milánovi! Zupa! Pojď! To nemůže být, pičo! Ne, jo, ale jo, nebuď negativní. Co hraje? Dobře. Nevím. Ty čupač! Jo! Ne, to je ono jednička! Teď to pojď! Dobrý, výborně! Jo, ale, to je zupa! Perfektní! A dobro se víš. Super! Parádní, super. Nové první. A kdo je nové první? Jicho. Skolky. Jo, můžeš. Kdy to je? Pojď. Teď budou blíž. Jo. Takže teďka, vole, buši 4, opět 5. Peťo, teď, vole, 6-5. 6-4, pardon. 6-4, opět 5, no. Ano, ale tata to musí dát, takže bude 6. Tata to dá, že musí dát. Nezby. Tata to dá. Začíná. Peťo, ty to dáš, Peťo, ty to dáš, ty musíš, na schodky, Kurva, Pavle, ale přestaň. Kero rukou mám bouchat, to.
Přestaň! Nebo jemně! Kurva! Nelám to, Peťo! Tak udělali celkem jedno, jestli je pizzle jenom střízlivě, ale... Ale zabral hodně ten nemonec, no. Ale já bych ukázal, kam byl jeden, protože to bylo škaredý, on se... Dobrý, jo? Co? Co to bylo? Ne? Hezky! Ha, ha! Takže 7 je to dobrý, vole. Kurva, kazíš mi, vole, čočku, vole. Je tam, jo! Pojď, Peťo, ajde. Pojď, vole, ošukám ti auto, vole, pojď. Dobrý, Fuku. Peťo, jenom desítky. A se nehádá, jo, kurva. Ať je to vidět, vole. Vitalizu nebo stačí? Tichučko. Tichon, vole. Jo, tichučko, tichučko. Když jsem má filtr. Taky tě mám rád. Ještě škopek a pletí. Tak, tak se metru, jak se valí. To je na pán, kurva. To je na piča. Thank you.